Ahoj, opět se tady hlásím z deníku Julie Kec s dalším videem. V dnešním šestém díle se věnuji spotřebitelským úvěrům. Co to takový spotřebitelský úvěr je? A na co si ho lidé berou? Proč si ho lidé berou? A jak se bránit? Spotřebitelský úvěr patří do špatných dluhů, a to minimálně z jednoho prostého důvodu. Když se podíváte třeba na tuto kartičku, kterou jsem si vypůjčila z deskovky Finanční svoboda, tak zde máte úrok, který přeplácí daný člověk, který se půjčí v tomto případě 50 000 korun, tak přeplácí 12% per annum, což znamená za rok. 12% za rok. To činí 6 000, což je poměrně hodně. V tuhle tu chvíli per annum ale nestačí vědět. Vy potřebujete znát ještě procentuální vyjádření RPSN. RPSN je takzvaná úroková sazba za celý rok, protože tam právě ty finanční instituce rádi totiž schovávají ještě různé poplatky, nejlépe ještě pojištění pro neschopnost splácet. A tím pádem si vlastně ten úrok a to, kolik člověk přeplatí, poměrně hodně zvyšuje a předražuje se vám ten daný úvěr. Proč si vůbec lidi berou? A na co? Často právě na Vánoce. Aby měli na vánoční dárky, aby mohli prostě dát svým nejbližším nejlépe hodně drahý. Někdy dokonce si dokážou lidi půjčit až 10 000 na Vánoce. Hrůza. Dále, dovolená, no přece bychom si neužili, že jo, tak si prostě půjčíme, to nevadí, že nemáme. A jo, chci teď nový mobil, protože teď frčí, to je takový suprovej telefon, tyjo. To je takový suprovej telefon. A co všechno umí, no to je boss, bezvadný, no tyjo. Krutý. No a samozřejmě taky, když se přestěhujeme třeba do nového bytu, tak chceme nějaký nový vybavení té domácnosti, že jo, nový gauč, jo, a tak dále. Pozor na to. Pozor na marketing určitých finančních institucí, které v podstatě vám manipulativním způsobem podsouvají to, že je normální si na tyhle ty věci půjčovat na spotřebitelský úvěr, kde platíte horentní úroky. A samozřejmě jdou vám na emoce. Jo, teď a tady chci ten nový telefon. Ale na to si můžete ušetřit. Ano, budete ho mít po nějaký ten měsíc pozdějiš. Ale budete ho mít. Jenom si to dobře naplánovat tak, aby ten telefon jste třeba za 3 měsíce, půl roku měli. A třeba taky vyrazit na nějakou tu brigádu, když ten telefon tak chcete. Ve vašem případě. Vás třeba mladých. Je to na příkladu. A samozřejmě je potřeba nějaká finanční rezerva, ale to vy mladí, pokud si dáváte stranou pravidelně a většinou vás podporují rodiče, prarodiče, tak určitě máte. A děkuji vám za sledování. A v tu chvíli se s vámi loučím. Dnešní normálně, co bychom hráli deskovku Cashflow, tak hrát nebudeme. A to z toho důvodu, že připravujeme prostory v Microsoftu na zítřejší akci Pražský Barcamp 2017 vzdělávání a praxe mladých. A takže proto dneska nehrajeme. A příští týden v dalším díle, což už budeme mít 7., tak se zaměříme na to, když je něco zdarma, je to opravdu zdarma. Těším se příští týden. Čau, ve čtvrtek, 17:30. Ahoj.